Tak já děkuju vám moc všem za to, že jste pro mě hlasovali, protože je to krásný, že vidíte, že prostě když něco děláte, tak nějakým způsobem lidi vám dávají nějaký ohlas zpátky a to je vlastně proč jsem to začal dělat, takže děkuju moc a myslím si, že ještě nás toho hodně čeká spolu všechny. Takže doufám, že vám ještě budu mít co ukázat.